Ani na potřetí plošný zákaz hazardu v Příbrami zastupitelé neschválili. Rada města navrhla zastupitelstvu nulovou toleranci hazardu. Nicméně v diskuzi k tomuto bodu se ukázalo, že koalice není v názoru jednotná. Překvapením byl také postoj místostarostky města Aleny Ženíškové, která v radě hlasovala pro plošný zákaz, ale na zastupitelstvu prezentovala názor opačný. Zhruba po hodinové poměrně bouřlivé diskuzi, kdy dokonce starosta vypnul mikrofon opozičnímu zastupiteli Vladimíru Královi během jeho diskuzního příspěvku, plošný zákaz hazardu v Příbrami i na potřetí neprošel. Tím se obě hlavní témata obou koaličních stran, plošný zákaz hazardu a destinační agentura Brdy, která byla dokonce stažena z programu jednání, přesouvají do oblasti zbožních přání. Poslechněte si názor zastupitelů po projednání tohoto bodu. Pro mě, já jsem se k tomu vyjadřoval v přímém přenose, pane redaktore, pro mě to je naprostý fopa, přímo jsem to říkal, že než předkládat takto zákony, nebo tedy vyhlášku, tak je lépe nepředkládat nic. To, aby se rada usnesla v poměru 7-0, že předložíme nulovou toleranci a první 4 nebo 5 příspěvků ti sami zastupitelé, respektive radní z koalice řekli, že vlastně s tím vůbec nesouhlasí, nemůže nikdo chtít, aby tyto zákony, nebo promiňte, tyto vyhlášky procházely pomocí hlasy opozice. Takto zásadní problém se řeší na úrovni města, jako jsme my, 25 zastupitelů, 20-21 pro. Je to jednoznačná věc, která se jednoznačně nám není smysl co diskutovat, když je to tady potřetí, ale to, co předvedla dneska koalice, naprosto fópa, jsem totálně zklamán a opravdu přemýšlím o tom, jestli radnice je v těch správných rukou. Já bych neřekl úplně, že se změnil, protože vlastně tam došlo k jedné jediné změně, co oproti radě, ale jinak ty členové, kteří nehlasovali pro koalice, to ty nehlasovali ani v radě, protože radními nejsou. Já bych spíš řekl, že to byl nedostatečně připravený materiál. Jsem překvapen, že jsme nebyli sezváni na projednání napříč politickým spektrem, protože u takto důležitých bodů to je podle mě nutností. A samozřejmě tak jako i jiné roky, my prostě nejsme pro nulovou toleranci, protože vnímáme gamblerství jako velký problém, hazardu nefandíme, ale podle nás se nepřestane hrát, když se herny zakážou, vzniknou černé herny, stejně se hraje na onlineu, nebude to kontrolované, nebude z toho město nic mít a myslím si, že celoplošně to má řešit loterijní zákon a ne my tady na radnicích. Tak já jsem s průběhem projednávání zklamaný a samozřejmě také s výsledkem, protože zákazová vyhláška neprošla. Já se domnívám, že dobré řešení plošný zákaz, argumentace příznivců hazardu ve městě, se domnívám, že je stále stejná a když jsem obvolával města, která se zákazovou vyhláškou mají zkušenosti, tak se tyto argumenty nepotvrzují nebo s nimi umějí účinně nakládat. Čili černé herny v těchto městech nevznikají a co se týče peněz, tak tam je na každém zastupiteli, jestli dá přednost těm hodnotám lidským, které máte na jedné straně, zadlužování rodin, rozpady rodin, kriminalita, sebevraždy a na druhé straně tady máme obnost, který jde do městské kasy a nevím, jestli bychom měli zvažovat, že peníze, které páchají na nějakých lidech zlo, by nám měly pomáhat k rozvoji města. Nemůžou to ty, kteří provozují ty herny, chápat jako takovou zelenou ve městě tady hernám a nenavalí se teď na vás třeba žádosti o nové místa? Tak pokud sledujete projednávání v uplynulých letech, tak víceméně je to o tom, že zákaz se nepřijme a nepřijme se žádná změna vyhlášky. Čili tady je třeba si říct, že zafunguje nový loterijní zákon a k určité regulaci dojde na základě splnění těch požadavků zákona, které jsou v tuhle chvíli přísnější. Je třeba si říct, že zřejmě ubude tak třetina heren, které tady ve městě Příbrami dále nebudou. Nicméně i ten zbytek je dostatek pro to, aby ti, kteří jsou ohroženi patologickým hráčstvím, propadli své závislosti ještě víc. Závěr, ať si každý divák udělá sám. Podle naší redakce je to špatně vysílaný signál naší veřejnosti. Společenské dopady gamblerství jsou příliš vysoké a jakékoliv profitování na lidském neštěstí je v každém případě alespoň nemorální. Minulý víkend divadelní ochotníci z Příbrami natáčeli studentský film V písku a Karolina nám teďkom poví, o čem film byl.
Tak film je vlastně o to, jak se lidé koukají na druhé lidi s různými postižením. Tohle je přímo o epilepsii a víc asi prozrazovat nebudeme. Obraz 10, záběr 51 po čtvrté. Akce. Vybral jsem si tady tohleto téma kvůli tomu, že sám trpím epilepsií a z vlastní zkušenosti vím, že málo lidí má povědomí o tom, jak se ta nemoc projevuje. Pro představu pro diváky, jak se třeba dlouho připravuje takovýhle 10-minutový studentský film, co to všechno obnáší? Obnáší to sepsání synopse, literárního scénáře, technického scénáře, samozřejmě zajištění lokací, zajištění herců společně s produkčním. No, poté samozřejmě před realizační poradu s pedagogy, kteří teda se snaží nás vést, jak to jenom jde. No a potom teda se můžeme pustit do samotného natáčení, no. Celkově nám to trvalo asi tak jako 3 měsíce, než jsme se na to nachystali, protože jsme museli opravdu dbát na to, aby ty literární scénáře byly propracované, aby se to těm pedagogům líbilo. Jak je těžký se na třeba herce do takového filmu? Tak to je individuální samozřejmě. Někdy to jde po známostech, někdy ten produkční je schopný a někdy je to velice těžké, protože třeba do té role toho kluka s epilepsí není snadné zrovna někoho tak jako sehnat. Prozradíme, že teď je dotočeno, takže ještě zbývá vlastně to sestřihat a uvést ten film do finální podoby, takže zhruba tak půlka práce za váma. Jak jste spokojený zatím? No, mám z toho smíšené pocity, uvidíme v postprodukci, no, jako musím si na to sednout se střihačkou, se zvukařem. Já si myslím, že jsme se všichni snažili, jak to jenom šlo na poměry, protože ty okolnosti opravdu nebyly příjemné. Štěstí nám moc nepřálo, protože 2 týdny před natáčením nám to odřekl hlavní kameraman a 3 dny před natáčením nám to odřekl asistent kamery. Takže myslím si, že na poměry jsme to zvládli velice dobře. Radku, jak se to vůbec stalo, že spolek Půlnoc společně s divadelkem Svatohorským se tady ocitl v Písku na natáčení filmu? No to bylo jednoduché, protože produkční toho filmu je synovec člena kapely Bompary, Luboše Zelnera, a ten mu řekl vlastně o tom našem divadlu, o tom naší divadelním spolku Půlnoc. No a tak nám zavolali a zeptali se, jestli bychom byli ochotní si v tom zahrát. Já jsem říkal, že s tím nemáme problém, že prostě jako rádi pomůžeme nebo rádi si v tom zahrajeme. No tak mi řekli, jaký potřebují typy rolí, přesně věkově a tak dále. No a protože ne všechny ty role jsme měli k dispozici u nás souboru, tak jsem zavolal Tomášovi Bílkovi z Gymnázia pod Svatou Horou a zeptal jsem se ho, jestli tam v souboru taky nemá nějaký lidi, kteří by se jim hodili, no, kteří by si chtěli zahrát. On řekl, že jo, tak jsme přijeli natáčet do Písku. No, myslím si, že ve finále to dopadne dobře, ten film. Martine, ty jsi zajišťoval produkci tohoto studentského filmu, řekni nám k tomu něco. Produkce byla zajištěna docela dobře, co se týče spolupráce s herci, to jsme zajistili docela dobře, lokace byly taky zajištěny včas. Myslím, že jsem jen koupat, musel jsem se praštit do hlavy. Strašně mě bolí hlava, ale nikdo mě nebyl, to bych si pamatoval. Já jsem představoval mladíka, který trpěl epilepsií a stala se mu taková příhoda, že v hospodě měl právě ten epileptický záchvat. Klapka. Obraz 10, záběr 49 po druhé. Akce. Já jsem stvárnila přítelkyni hlavního hrdiny a dokonce jsem tam měla řidičskou scénu, která je velice zajímavá a napínavá. Moc krát vám děkujeme za pomoc. Naschledanou. Tak já jsem hrála barmanku Evičku, která je trošku od rány, ale vlastně je to docela v pohodě ženská, holka, dívka, nevím. A hrála jsem to moc dobře, bylo to určitě zajímavá role. Akce. Prosím tě, podívej se na něj, šlehnul se a teď vyvádí. Cože?
To ale ještě neznamená, že jsi to musel takhle zřídit. Já ti říkám, že my jsme to nebyli. Stop. Já jsem tam hrál jednou z hostů restaurace, kde se odehrává většina toho děje, takového agresivního nebo agresivnějšího opilce. Nevím, proč si zrovna vybrali mě na tuhle roli. Akce. Přišel sám. Já jsem představoval taky jednoho z hostů, takového agresivního, který z začátku toho mladíka s pomocí kolegů vyhodí, ale musím říct, že já takový v životě nejsem a hrálo se mi to dobře, protože ty záporné lodo se vždycky hrajou velice dobře. Akce. Co blbnete? Jen se mi zamotala hlava. Nestopujeme ještě jednou a nedělej tu pauzu mezi těma dvěma větama. Ve filmu jsem představoval třetího Stammgasta a to bylo velice krásné, protože tam má jednu jedinou větu: chlapi, ten chlap nevypadá jako feťák. Takže jsem neměl žádný problém s memorováním textu jako ostatní a to bylo prima. Film se mi hodně líbí, protože otevírá téma epilepsie i pro lidi, kteří tento problém nebo tuto nemoc neznají. Takže to není film natočený jenom proto, aby se natočilo něco, co bude někde v šuplíku Kantora, ale myslím si, že ten film bude dobrý jako vzdělávací pro ostatní lidi. Který 14. listopadu tohoto roku uspořádal oblastní spolek Českého červeného kříže Příbram slavnostní předání ocenění bezplatným dárcům krve. Místem konání byla obřadní síň příbramského zámečku. Celkem se konaly dva obřady. 62 dárců bylo vyznamenáno stříbrnou a 41 zlatou plaketou profesora Jana Jánského. 18 dárců obdrželo ocenění Zlatý kříž třetí třídy. Slavnostního aktu se zúčastnili zástupci oblastního spolku Českého červeného kříže, ředitelka Simona Pospíšilová a to předseda Miloslav Pštros. Úvodní slovo pronesla místostarostka města Příbramy Alena Ženíšková. Dárky svým pojištěncům předali též zástupkyně zdravotních pojišťoven. Tento slavnostní akt se koná jednou do roka a je to oslava těch, kteří se rozhodli dát cenný kus sebe, svou krev a pomoci tak těm, kteří v důsledku jakékoliv dopravní nehody anebo nemoci tuto cennou tekutinu potřebují. Velké díky také patří pracovnicím matriky Městského úřadu Příbram, které tento slavnostní akt pomáhají připravovat. Zváni na adventní odpoledne jste v neděli 19. listopadu od 14 hodin v pizzerii Restaurant Atolo v našem městě. Čeká vás tady zajímavý program, spoustu vůně a inspirace právě na Vánoce. Tak tedy adventní odpoledne 19. listopadu od 14 hodin pizzerie Restaurant Atolo. Dámy a pánové, vážení hosté, děti a vojáci. Dovolte mi, abych vás všechny přivítal na dnešní pětní vzpomínce konané u příležitosti oslav Dne válečných veteránů v naší posádce. 11.11. budeme slavit Den veteránů, který se slaví na celém světě, kde se uctívají všechny oběti všech válek, minulých i současných konfliktů, i civilních obětí. A vojáci jsou tady právě proto, že i v minulosti vojáci z Jinců plnili úkoly v zahraničních misích a i v současné době máme misi v africkém Mali a zároveň se připravuje další mise do afrického Mali a tím pádem chceme uctit tu památku a vůbec službu všech vojáků, kteří se podílí na zahraničních operacích v současné době
i v minulosti a hlavně je to Den veteránů, který se váže k události, která se stala v období první světové války. My na veterány vzpomínáme už několik let a vždy tady na náměstí 1. máje v Vincích, protože tady máme vlastně pomník padlých v první i druhé světové válce. My toto setkání nejen s vojáky, ale i s obyvateli městy se a okolí, tak bereme jako memento, nejen jako historicky, nebo neuctíváme jenom vojáky, ale vlastně všechny oběti válek, které na světě byly a bohužel i jsou, ale i vlastně vzpomínáme na příbuzný těch vojáků, kteří padli. Bereme to nejen jako vzpomínku na vojáky, ale bereme to jako memento toho dnešního dne, že je pořád potřeba bojovat proti nesmyslným válkám a těžko normální člověku se chápe, že v 21. století je člověk schopný zabíjet člověka. Bohužel ty války nejsou vzdálené, není to jenom Asie, jak jsme byli zvyklí, a Afrika, ale bohužel je to i Evropa a necelé 2000 km od nás na východě Ukrajiny. Ten konflikt už hrozí několik let a věřím, že nepřeroste do nějakého válečného konfliktu, který by ohrozil celou Evropu. Všemohoucí Bože, Pane života a smrti, prosíme tě, ujmi se všech, kteří položili své životy v bojích za svobodu. Chtěl bych touto cestou všechny posluchače a diváky televize Fonka pozvat v pátek 17. listopadu do areálu památníku Hojna v Lešeticích, kde budou od 9 do 17 hodin jednak komponované, komentované prohlídky. Ve 14 hodin se zde uskuteční pietní akt a zároveň zde bude další doprovodný program. V rámci tohoto doprovodného programu jednak Hornické muzeum Příbram v památníku Vojna předá dvě symbolické vstupenky. Každá vstupenka je na 1000 vstupenek pro 1000 návštěvníků památníku Vojna. Těch 1000 vstupenek zakoupil pro žáky příbramských škol pan David Horák, což je předseda klubu Cadillac. To jsou majitele těch krásných amerických vozidel. A on o tom napsal také knihu, tu knihu vydražil a prostředky, které získal z této knihy, tak věnoval na zakoupení 1000 vstupenek, které věnuje příbramským školám. Další zakoupil ze svého pan starosta města inženýr Jindřich Vařeka. Za další tam vystoupí předsedkyně příbramské pobočky Konfederace politických vězňů paní doktorka Libuše Musilová, která je jednou z pamětnic o něch událostí. Po únoru 1948 tak byla odsouzena v tom jednom z největších procesů s takzvanou skupinou Šeřík na 5 let těžkého žaláře. No a zároveň máme připraveno pro návštěvníky v podvečerních hodinách a ve večerních hodinách vystoupení malého divadelka Gymnázia pod Svatou Horou, které bude zaměřeno rovněž problematice politických vězňů, otázce gulagů na území sovětského Ruska a pak další hra bude věnována osmistatečným, což bylo 8 odvážlivců, kteří protestovali v roce 1968 proti okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy. Ale zároveň bychom neměli zapomínat ani na ten 17. listopad 1939. Je totiž málo známou skutečností, že 17. listopadu 1939 nacisté neuzavřeli jenom vysoké školy v Praze, v Brně, ale dokonce také v Olomouci a již málo kdo ví, kromě zájemců o příbramskou historii, že to postihlo také Vysokou školu báňskou v Příbrami, takže i byla zavřena tato škola, která u nás sídlila. 15 studentů bylo odvlečeno do koncentračních táborů. Ta škola zůstala bez studentů až do konce války a dokonce někteří z profesorů byli nuceni ke spolupráci s nacisty a někteří dokonce na to reagovali tím, že než aby spolupracovali s nacisty, raději spáchali sebevraždu. Takže my toho 17. listopadu budeme vzpomínat jenom na rok 89, ale také na hrdiny ze 17. listopadu 1939.
Součástí pětního aktu v památníku Vojna bude rovněž prezentace uměleckého díla kovové plastiky Vladimíra Palečka, který vytvořil na počest a na památku svého dědy, který byl v památníku Vojna v 50. letech vězněn, když byl odsouzen po únoru 1948 na doživotí. Tento program bude obohacen i o prezentaci tohoto sochařského díla. Žít život bez lásky. Co je nejpustější? Co je nejpustější? Žít život bez lásky. Mocná je zbraň. Přeji všem dělákům hezký den. Rád bych všechny vás pozval na vzpomínkové 28. výročí sametové revoluce na toto náměstí 17. listopadu. Toto setkání se bude konat u této vzpomínkové cedule prvního polistového starostu pana Václava Chvála. 17. listopadu v 17 hodin a 11 minut. Přítomní budou i polistoví politici přímavského regionu a i současná poslankyně paní Lenka Kozlová. Co je však největší? Co je však největší? Ta lidská svoboda. Co je však největší? Co je však největší? Ta lidská svoboda. Srdečně zvu všechny příbramáky na divadlo Braní gymnázia pod Svatou Horou, které začíná 16. listopadu a bude končit 23. listopadu. Mohou se těšit na festival divadla Dagmar, na noc divadel nebo na naše představení Proti pokroku, proti demokracii na malé scéně divadla Antonína Dvořáka. Tak, festival divadla Dagmar začne 16. listopadu na gymnáziu pod Svatou Horou. Bude možné zde zhlédnout od 7 hodin představení Norway Today. To je zajímavé představení, je to komedie, která je v podstatě o dvou sebevrazích, kteří přijdou do Norska na fjord ukončit svůj život. Přestože se to nezdá, je to vtipné představení. A potom ve 20.30 budeme pokračovat a divadlo Dagmar nám zahraje představení K24, které je takové pásmo současné české poezie. 17. listopadu potom proběhnou dvě představení zde v památníku Vojna. Představení probíhají ve spolupráci s Hornickým muzeem a je třeba říci, že památník Vojna bude tento den otevřený a ve 2 hodiny tady bude další kulturní program. My začínáme v 7 a ve 20.30. V 7 hodin zde proběhne představení Anna. Je to scénická kompozice z deníků a díla Anny Barkovové, ruské lágrové básnířky. V 8.30 potom proběhne představení 8 statečných. Je to zase scénická kompozice o protestu na Rudém náměstí, kdy v 68. se odhodlalo 8 statečných Rusů protestovat proti okupaci Československa. V sobotu 18. listopadu pořádá Gymnázium pod Svatou Horou a jeho malé svatohorské divadélko 5. jubilejní noc divadel. Začínáme už v 10.30, kdy bude pohádka pro děti Pan Žabák. Potom ve 2 hodiny se můžou malí diváci těšit na Zalezlíky. V 15.15 Karkulka červená a pak bude pokračovat další program, který už bude spíše pro dospělé a bude až do 9. hodiny večerní. Budeme moc rádi, když nás všichni příbramáci přijdou podpořit. Rezervace je nutná na e-mailu bilekt@goshpb.cz. Vchod bude opět zadním služebním vchodem gymnázia směrem od Waldorfské školy. Sport 2010 ZS a první FK Příbram pořádá v pátek 17. listopadu halový fotbalový turnaj pro děti narozené v roce 2010 a 2011. Začátek je v 8 hodin ráno a turnaj se zúčastní týmy jako první FK Příbram, SK Slavia Praha, FC Viktoria Plzeň, FK Kohoutě Rokycany, Slovan Velvary, Bohemians Praha, AC Praha a nebo TJ Tatran Sedlčany.
Tak tedy pátek 17. listopadu sportovní hala v Příbrami v 8 hodin ráno. Úterý 7. listopadu roku 2017 se ztratilo 8měsíční štěně německého ovčáka slyšící na jméno Egon. Egon se ztratil v odpoledních hodinách v našem městě. Pokud máte jakékoliv informace o tomto pejskovi, volejte telefonní číslo 604 231 791 majitelce tohoto pejska. Děkujeme. Firma sídlící v Kamíku nad Vltavou s dlouholetou tradicí Kamík Daunen SRO přijme do svých řad nové pracovníky do výroby peří, ale také do pozic obsluha strojů na balení, plnění a etiketování. Firma Kamík Daunen SRO vyrábí polštáře pro IKEA, ale i kompletní lůžkoviny plněné peřím, převážně pro zahraniční odběratele. Za 7,5 hodiny dvousměnného provozu nabízí firma plat 90 až 110 korun na hodinu, dotované stravování a příspěvek na dopravu. Veškeré informace budou sděleny zájemcům na telefonním čísle 778 416 902 nebo na e-mailu info@kamikdaunen.cz. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.